Dobrý den, já bych chtěla vám podat informace o tom, že Rada Libereckého kraje včera odsouhlasila předložení dvou žádostí do z té výzvy programu, operačního programu životní prostředí na zateplení dvou objektů. Je to z balíčku roku 2019, vlastně jsou to třetí a čtvrtý projekt, celkem tedy zatím do této z té výzvy předkládáme čtyři projekty. Celkově bychom rádi získali dotace asi 14 milionů korun. Samozřejmě, že náklady jsou výrazně vyšší a ta částka se pohybuje je o necelých 50 milionech korun. Rádi bychom zateplili objekty ve Vratislavicích, dům seniorů, dále Centrum intervenčních a psychosociálních služeb Libereckého kraje Tanvaldska, také Vlastivědné muzeum a galerie v České Lípě a v neposlední řadě budovu střední zdravotnické školy Domov mládeže v Turnově. Není to vlastně žádná novinka, my zateplujeme objekty a využíváme dotačních prostředků průběžně. V roce 2017 jsme získali na 8 projektů, které jsme předložili, finanční prostředky ve výši 23,3 milionů korun. Ty předpokládané výdaje celkové na těch 8 projektů jsou 86,6 milionů korun. A v roce loňském jsme požádali a získali dva projekty za 27 milionů korun, dotačně 9,6 milionů korun. Ty projekty se průběžně realizují, takže ty z roku 2017 vlastně se budou, dokončují ještě poslední v letošním roce. To je, myslím, a ta střední hospodářská a lesnická škola ve Frýdlantě, tam se dokončuje rekonstrukce školy. To je ten balík roku 2017. Z roku 2018 teprve budeme realizovat vlastně v letošním roce. No a v letošním roce se zároveň chystáme předložit ještě, jak doufám, šest dalších objektů. Tam tyto objekty všechny projdou ještě rozhodnutím Rady kraje v tom smyslu slova. Budeme velmi pečlivě zvažovat, jestli vynaložené náklady v poměru k získané dotaci a k neuznatelným nákladům, které se tam vyskytnou, jsou efektivní. Pokud to tak se ukáže, tak bychom rádi požádali o dotaci do další výzvy, která bude vyhlášena na jaře letošního roku. Je to 121. výzva z operačního programu životní prostředí. No a jak víte, ty dotace jsou 30-40%, takže není to tolik, jako jsme byli zvyklí získávat z jiných programů, ale i to jsou významné finanční prostředky. Takže doufám, že se nám to podaří. Děkuji. Ještě doplní pan hejtman. Jenom dvě poznámky, my ty akce průběžně, i vzhledem k tomu, co teď říkala paní radní, že ty dotace jsou dokonce v těch žádostech letošních, které teď jdou do té výzvy, tak nižší než 30%, takže prověřujeme náklady a hodnotíme taky to, jestli by nebylo třeba v některých případech racionální bez dotace tu budovu prostě jenom opravit, se návratnosti energetické jsou u některých projektů třeba 80 let, takže jenom kvůli čistému zateplení se ty akce dělat nedají, ale většinou jsou to budovy, které rekonstrukci potřebují tak jako tak, takže každý z těch projektů je na investičním oddělení hodnocen. Rada potom rozhoduje, jestli bude předložena žádost nebo nebude. A druhá poznámka, protože máte v tom seznamu snížení energetické náročnosti sídla Vlastivědného muzea a galerie v České Lípě, tak tady chci veřejnost ubezpečit, že tam samozřejmě nebude zateplována fasáda, budou se jenom měnit okna, budou tam probíhat nějaké práce, které na historicky ceném objektu probíhat mohou, takže rozhodně se tam nechystáme obalit tento výjimečný objekt 10 cm polystyrenu a vylepšit ho nějakou jednoduchou architektonickou úpravu. Samozřejmě ty věci procházejí i komisí architektů, tak aby jsme nepáchali architektonické zlo nějaké.